Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 7. prosince. Koncert základní umělecké školy Neštěmice v kostele svatého Floriána. Adventní jarmark v Litoměřickém hradu. Rozsvěcení vánočního stromu a zahájení adventu v Litoměřicích. Věneček zakončil taneční kurzy v Litoměřickém domě kultury. Noc venku, akce o bezdomovectví v Litoměřicích. Kostel svatého Floriána v Ústeckém krásném Březně se první adventní neděli zaplnil do posledního místa. Stalo se tak díky již tradičnímu koncertu smíšeného pěveckého sboru Koncerto základní umělecké školy Neštěmice. Letos se diváci připomněli vánoční dílo vynikajícího klavíristy a varhaníka Matěje Sojky, který žil v 18. století a který bohužel upadl v zapomnění. Hlavním programem byla pastorální mše, která je rekonstruovaná podle archivních záběrů do současné podoby. Aby byla hratelná vůbec, tak se musela zpracovat. A samozřejmě kolem toho byla určitá badatelská práce, protože to je skladatel velice málo známý a málo hraný a prakticky neprozkoumaný. Takže tato pastorální mše od Sojky F-dur byla hlavním programem v rámci adventního koncertu, který Koncerto náš sbor při škole každoročně uspořádává v posledních letech tady v tomto krásném kostele. Vždy za doprovodu tedy hudebníků buď z Teplické filharmonie a Ústecké opery. A většinou se to odehrává pastorálním tématem. Koncert, který provázela skvělá nálada a který rozespíval celý kostel, by se nemohl uskutečnit bez laskavé podpory mnoha sponzorů. Nás v tomto případě podpořil magistrát města Ústí nad Labem, potom nás přímo ne, přes IMKU, která toto pořádala, potom Městský úřad v Neštěmicích, který je nám nakloněn v každém případě a vždy, no ale v největší míře je to pan inženýr Jaromír Suchý, firma Saltec Krásné Březno, který je velikým sponzorem a velice slušný. O adventní koncert v kostele svatého Floriána byl takový zájem, že se na všechny bohužel nedostalo. Pokud jste mezi nimi, pak vězte, že se do kostela můžete vypravit v pondělí 19. prosince. Od 19 hodin zde bude vystupovat smíšený sbor Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, který návštěvníkům připomene rybovu českou mši vánoční. Stovky návštěvníků proudily v průběhu sobotního dne do Litoměřického hradu. Konal se zde oblíbený adventní jarmark pořádaný centrem cestovního ruchu Litoměřice. Vánočně laděnou atmosféru vstřebávali návštěvníci u téměř 40 stánků, které do posledního koutku zaplnili interiéry hradu. Zájem o předvánoční jarmark pořadatele mile překvapil. Kolem 2 hodiny jsme to počítali asi 1500 lidí a stále lidé proudili, takže možná kolem 2000. Zvařené víno nebo klobásy provonily nádvoří hradu, kde obzvláště děti vyhledávaly koutek se zvířátky. Bavily je však nejen zvířátka, ale i tvořivé dílny, ve kterých malí návštěvníci prokazovali zručnost. Plný sál dětí i rodičů pak byl svědkem pohádky v podání Sváťova dividla. Stejně jako v předchozích letech, i letos totiž adventní jarmark zpestřil kulturní program připravený ve spolupráci se základní uměleckou školou Litoměřice. Vystoupil nejen pěvecký, ale i flétnový a taneční soubor Zušky. Adventní jarmark vyvrcholil v kapli zádušní mší, kterou za krále Karla IV. U příležitosti 638 let od jeho úmrtí sloužil generální vikář litoměřické diecéze Martin Davídek. Milovaní, vítám vás opět po roce při rekviem za Karla IV. Českého panovníka, císaře, krále českého. A také toho, který se modlil v této kapli, s níž torzo nám zde zůstalo dodnes. Již ne za zábavou, ale tentokrát za poznáním můžete do hradu zavítat i v následujících dnech. V pondělí 5. prosince zde začala putovní výstava nazvaná 10 inspirací Karla IV.
Jejím prostřednictvím poznáte otce vlasti jako vizionáře, myslitele, vzdělance, mecenáše, budovatele, státníka, cestovatele, hospodáře, křesťana nebo diplomata. Těchto 10 vlastností dohromady tvoří 10 inspirací významného panovníka. Pravděpodobně nejvyšší návštěvnost zaznamenalo letošní rozsvícení vánočního stromu, na které dorazily na Mírové náměstí v pátek 2. prosince tisíce Litoměřičanů. Nazdobený zhruba 18-metrový smrk pichlavý, darovaný obyvatelem města, rozsvítil v 18 hodin místostarosta Karel Krejza. Kulturní program připravený městskými kulturními zařízeními však probíhal již odpoledne. Vystoupil například podřibský žestový kvintet, pěvecký sbor Hlásek, vítězové pěvecké soutěže Little Star a k vidění byly i pohádky. Obdiv přítomných pak sklidil ohňostroj. Oblíbenou vánoční akci zakončil band Rosti Pechouška. Další vánoční akce budou na Mírovém náměstí následovat. Ve středu 14. prosince v 18 hodin se lidé mohou přijít zaspívat ke stromu vánoční koledy s litoměřickým deníkem a centrem cestovního ruchu. Před vánoční atmosféru pak vykouzlí vánoční trhy připravené společností Zahrada Čech. Začnou v sobotu 17. prosince a skončí den před Štědrým dnem. Závěrečným věnečkem skončil v Litoměřickém domě kultury letošní seriál tanečních kurzů pro mládež. Mladí lidé tak mohli svým příbuzným a kamarádům naplno předvést, co se od září do prosince v rámci tanečních naučili. Pořádají se pravidelně už mnoho let. V letošním roce je vede lektor nebo taneční mistr Pavel Krucký z taneční školy Jiřího Plamínka v Praze. Jsme s ním velmi spokojeni, nejenom my, ale hlavně tanečníci a rodiče tanečníků. Během tanečních kurzů kurzanti absolvují vlastně 10 lekcí, potom 2 prodloužené, z toho jedna květinová, jedna kotilionová a závěrečný věneček. Kurzanti z tanečních mají i možnost navštívit třeba některé speciální akce Domu kultury s výraznou slevou, nebo dostávají slevy i na příští rok, pokud se chtějí účastnit opakovaně. Máme zkušenost účastnit se studenti druhých až třetích, případně i čtvrtých ročníků, pokud na to mají maturanti čas, takže chodí, navštěvují kurzy i opakovaně. Máme kurzy i pro dospělé, které vlastně navazují po těch běžných hodinách a ty jsou taky velmi oblíbené. Z naší malé ankety natočené přímo na závěrečném věnečku vyplynulo, že si absolventi kurzu velmi dobře uvědomují, jak cenné zkušenosti získali a že zdaleka nejde jen o zvládnutí mnoha zajímavých tanců. Skutečný kontakt s lidmi a zvláště vztahy mezi muži a ženami totiž žádná sebelepší sociální síť nahradit nemůže. Je to vážně zajímavá věc, člověk se tady hodně naučí, dá mu to hodně, naučí se chovat ve společnosti, tancovat, mluvit s holkama, stručně se oblíkat, no, tak třeba já jsem se tady naučil hlavně to tancování, což mi vůbec nešlo. Dalo mi to, myslím si, že hlavně to, že teď jsem schopná tak jako v té společnosti se líp jako prosadit a prostě se nějak bavit s ostatníma lidma. Já jsem se naučila spoustu jako nových tanců. Valčík, tango, čaču, jive. Rumbu, sambu. Spoustu skvělých tanců a baví nás to. Mnoho tanců jsme se naučili, společenského chování a dalších možných věcí. Naučili jsme se širokou škálu společenských tanců, ať po evropské či latinskoamerické tance. Je to opravdu cenná zkušenost, která nám dá mnoho do života a my víme, že to jednou v životě využijeme. Naučil jsem se společenského chování, tance a do života mi to dalo hromadu zkušeností a ty lehce jsem si užil, takže jsem za to rád. Do dalších tanečních kurzů pro mládež se zájemci mohou začít přihlašovat již od dubna příštího roku.
V Litoměřicích zažili už po druhé noc venku. Celorepublikový projekt, který probíhal v Jiráskových sadech, se letos uskutečnil za podpory Potravinové banky Ústeckého kraje, Zdravého města Litoměřice a Litoměřického úřadu práce. Lidé, kteří na akci zavítali, letos mohli shlédnout film o bezdomovectví, dát si společně guláš nebo se zúčastnit bohoslužby pod širým nebem. Ti nejodvážnější pak mohli přenocovat venku a vyzkoušet si tak na několik hodin běžný život člověka bez přístřeší. Součástí programu byla také beseda s bezdomovci, kteří se s přítomnými podělili o své životní zkušenosti a peripetie. Je to akce, která je určená veřejnosti a hlavním cílem té akce je upozornit na problematiku bezdomovectví. Bezdomovectví je složitý problém a je to problém, se kterým se stýká skoro každý z nás. Je to hlavně problém velkých měst, proto ji pořádáme tady v Litoměřicích, protože my nejsme úplně velké město, ale i tak tady už máme své bezdomovce nebo bezdomovce, kteří tady žijí. A vlastně většina lidí, která v Litoměřicích žije, tak určitě už někdy bezdomovce potkala. Lidé bezdomová nejsou jenom ti, kteří pijí alkohol, ničí svoje okolí, ale že to jsou lidé, kterým třeba i záleží na okolí, záleží jim na životě, záleží jim na tom, kde žijí. Cílem té akce ještě jako druhotným je uspořádat potravinovou sbírku, takže vlastně vstupné, které mají lidé přinést na tu akci, tak je jakákoliv trvanlivá potravina v hodnotě 50 korun. A ty potraviny pak budou použity během zimy na potravinovou pomoc přímo venku na ulici. Noc venku má organizace Naděje v plánu připravovat každé dva roky. V roce 2017 se pak s největší pravděpodobností můžeme těšit na akci Móda ulice. Jedná se o charitativní módní přehlídku, která pomůže ženám bez domova. Louskáček patří do klenotnice bílé klasiky a proto na repertoáru baletu Severočeského divadla nadále zůstává. Přispěla k tomu také překrásná Čajkovského hudba, však také taneční suity z Louskáčka patří dodnes k nejpopulárnějším dílům orchestrální literatury. Libreto vychází z pohádky německého spisovatele E.T.A. Hoffmana Louskáček a myší král, kde síla lásky a lidskosti přemůže zlé čáry a osvobodí duši. Je to příběh o sváteční atmosféře štědrého večera, ve kterém se realita spojuje s dětskou fantazií ve fascinující labyrint. Svou vánoční tématikou je dárkem hlavně dětem před očekávanými svátky. Na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem v pátek 9. prosince od 17 hodin a v sobotu 17. prosince v 15 hodin. Advent v muzeu města Ústí nad Labem pokračuje. V sobotu 10. prosince muzeum zaplní šikovní tvůrci všeho druhu. Malíři, skláři, výrobci šperků i dekorací, textilní tvůrci a další řemeslníci a umělci vám poskytnou během celého dne tu nejlepší inspiraci pro originální vánoční dárky. Umělecký jarmark Tvořivé Ústí začíná v 10 hodin dopoledne a potrvá do hodiny 16. Spolek pro Luka zve srdečně na další adventní jarmark u kavárny Fair Café v Litoměřickém parku Václava Havla. Letos proběhne příští sobotu od 10 do 16 hodin a opět nabídne prostor k prodeji regionálním tvůrcům a producentům široké škály uměleckých činností a domácí výroby. K mání budou šperky, oděvy, hračky, dekorace, umělecké artefakty a mnoho dalšího. Chybět nebude ani vánoční občerstvení, tvořivá dílna pro děti a prezentace charitativních projektů. Superkoncerty.cz a Petrov zvou všechny milovníky krásných melodií do Severočeského divadla v Ústí nad Labem na vánoční koncert Václava Hybše s orchestrem. Jednu z nejznámějších hudebních těles u nás pod vedením fenomenálního Václava Hybše dělá dobré jméno české muzice již více než 40 let po celé Evropě, ale také v USA, Kanadě, Austrálii či Japonsku. Repertoár orchestru čítajícího řadu mimořádných mladých hudebních talentů je mnohostranný, od pop music přes swing po muzikál či operet
flétu i dechovku. A vy si nyní můžete vychutnat speciální vánoční set za pěvecké podpory Dua Kamélie 10. prosince od 19 hodin na jevišti Severočeského divadla v Ústí nad Labem. Budíš, Ježíš, Rozsvěťme hvězdu pro hospic svatého Štěpána v Litoměřicích. To je název sbírkové kampaně, kterou chce nejstarší hospic v Ústeckém kraji oslovit co nejširší okruh dárců, kteří jsou ochotni pomoci zařízení poskytujícímu paliativní péči lidem na sklonku života. V předvánočním čase se tak můžete k podporovatelům hospicu připojit jednoduchou cestou i vy. Je to opět zaměřeno na prostředky pro domácí hospicovou péči. Na našich webových stránkách prohospic.cz máme připravenou grafiku, kde si každý může rozkliknout hvězdičky. Každá ta hvězdička představuje určitý typ služby, ať už je to vstupní prohlídka, doprava za pacientem, jeden den v domácím hospici, aby všichni si uměli představit, co stojí jednotlivé zdravotnické úkony či zajištění péče o naše pacienty v domácím prostředí. Podívejte se na naše webové stránky ještě jednou prohospic.cz a věřím, že tam najdete prostředek a že vás tato kampaň osloví a že najdete způsob, jak nás podpořit. Předem moc děkujeme. Objevujeme české hory na www.českozemněpříběhů.cz, agentura Czech Tourism. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Je Tomas, je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Je Tomas, tým Je Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína.
Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Goethe a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského Goethe a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Adventní setkání na zámku Nový Hrad v Jímlíně se už stalo tradicí. Desítky stánků s adventním zbožím soupeřily s tradičními i nezvyklými jídly, které sice ve slunečném, ale velmi chladném počasí přišly vhod. Kromě středověké hudby Kverkus nebo divadla Víti Marčíka byl nejvíce očekávaným umělcem Bohuš Matuš, který se nám svěřil, že na Vánocích má nejraději dárky. Nejradši dostávám od babičky, která mi už jakoby malýmu chlapečkovi ty dárky zavazovala takovým svým stylem a ona je zavazuje pořád stejně, tak si je nechávám. A až tady nebude, tak se je rozbalím. Adventní setkání se letos muselo odehrát v přilehlém okolí zámku a důvod tohoto přemístění má čistě technické důvody. Na nádvořích probíhá rekonstrukce kanalizace dešťové a cest, takže tam se bagruje a kope, proto jsme byli nuceni uchýlit se tady do Kaštanové aleje. Z řady stánků nejvíce lákala návštěvníky stará řemesla a vánoční tradice, jako třeba lití olova do studené vody a věštění z kousků kovu. Vidíš, jak je všechno kulatý, zaoblený, to znamená pozitivní, hodně pozitivní tady vidět. Hlavně děti mohly vyzkoušet zdobení perníčků cukrovou polevou a rodiče vzpomínali, které cukroví pečou nejraději. Špičky, vosí hnízda. Máte na to specifický recept? Nemám, od maminky. Vanilkový rohlíčky. A máte nějaký specifický recept? Asi od maminky, s oříškama a obalovaný v cukru. Perníčky, aby rychle změkly. No, a můžu zeptat vás, jaký vám pečou nejradši jíte? Ty perníčky od přítelkyně. Adventy v Jímlíně navštěvuje řada prodejců už tradičně, pan Riedl z Vimperku asi nejdéle. Jsem do Jímlína už jezdím nějakých 16-17 let, jsem tady strašně rád, je to takový moje dítě, srdeční záležitost. Zámek Nový Hrad je příspěvkovou organizací Ústeckého kraje. Na setkání zavítal také hejtman Oldřich Bubeníček, který v závěru programu společně s návštěvníky rozsvítil vánoční stromeček. Vánoce jsou nejkrásnější svátky v roce. Měli bychom se na ně důstojně připravit, strávit je v klidu, míru a pohodě a na chvíli se dokázat vždycky ty rodiny sejít a prostě chvilku nikam nespěchat. Během celého odpoledne se věnovali návštěvníkům adventního setkání tři andělé na chudách. Litoměřický advent je v plném proudu a každý večer se již celé centrum města zahalí do magického vánočního světla, a to včetně stromu, který dominuje Mírovému náměstí. Ovšem jako každoročně i letos si stejně jako v každé domácnosti vyžádají i městské Vánoce pečlivou přípravu. Nejprve bylo potřeba vánoční strom získat, přivést, instalovat a nazdobit. To vše tradičně bezchybně vykonávají technické služby města. Vánoční strom letos městu daroval pan Smolík a na náměstí putoval z Březinovy cesty. Je to 80-letý smrek, ale i když je zdravý, tak ty kořeny jsou tak velký, že se nám dostávají pod chodník a na zdvihou, jo, a hlavně se dostávají pod dům a začíná nám praskat.
Takže to je velice nepříjemné, jak jsem rád ho daroval městu jako vánoční stromek. Vyvrcholením Vánoc v Litoměřicích budou tradiční vánoční trhy, které pořádá na Mírovém náměstí od 17. do 23. prosince společnost Zahrada Čech. Otevřeny budou každý den od 10 do 18 hodin. Naše vánoční trhy se ponesou tradičně v českém duchu. Chceme to pojmout ladovským stylem, to znamená, že připravujeme řadu novinek, kromě nového betlému, který by měl mít vizuál, který by se měl především líbit těm dětem, tak připravujeme nový přístřešek pro zvířátka, který bude větší, bude umístěn na jiném místě v rámci náměstí a bude evokovat, řekněme, tu stáj, kde se narodil Ježíšek. Dále připravujeme bohatý kulturní program a chybět nebudou pochopitelně prodejci s tradičním vánočním zbožím. V rámci kulturního programu vystoupí například Sváťovo dividlo a další divadelní soubory, Dům dětí a mládeže Rozmarín, Podřibský žestový kvintet, Nelly Řehořová a band, Pavel Novák mladší a řada dalších speciálních hostů. Ani letos nebude chybět tradiční zdobení vánočních stromečků litoměřickými mateřskými školkami a dalšími dětskými organizacemi a s tím spojená soutěž o nejhezčí vánoční stromeček. I letos jsme zapojili mateřské školy a dětské instituce do kulturního programu a většina z nich vystoupí 20. prosince v dopoledních hodinách, kdy i my jako poděkování jsme jim připravili doprovodný program v podobě povídání o zvířátkách a možnost svezení se na konících. A další takovou specialitou je projekt pro základní školy prvního stupně, kdy jsme pro ně připravili takzvané vánoční tabule a děti tam budou moct umístit svoje tajná vánoční přání.